Počkej. Ty to natáčíš? Jasně. Co dělala? Co je? Jdeme se koupat, když prší. Ne. Proč? Tak jo. Mě to je uprdele. Klidně se budu koupat, hlavně když si dám někde mušličky a rybičky. Chci je, vole. Ale co nám povíš o včerejším večeru? To je vole. Úsek. Jako by to tam už nebylo natočený, vole. No, Nebudeš mít špinavou mikču od toho? nebudu, že to je uschlý. Aha. Chápáš?